gólové momenty tohoto zápasu. Tohle je ten první z nich, v rámci kterého tak se do zakončení dostal Hovorka po nahrávkách Žejdla a Brože. Slavie tak tedy získala náskok a vedení 1-0. Poté tady přišel Bílek, ale ten svůj kotouč dokopl, proto se tento samozřejmě gól nepočítal. No ale ve druhé třetině tak krejčího střelu tečoval Žejdl a upravil skóre na 2-0. Poté tam přišla také tahle ta krásná jednoduchá nahrávka pro Doležala. Žejdl se stal jak tedy nahrávačem, tak také autorem branky. No a tohle, to už jsme viděli před malou chvilkou, to je Brožova střela do odkryté branky 46 sekund před koncem tohoto zápasu.